Bude to tam slyšet. No. Goli, goli. Dobrá, dobrá. Dobrá, dobře Ondřej, pojď, pojď. Dobrý gol, dobrá Lava, pojď, pojď. Ten tam asi zrovna není. Ty jo, to bylo dobrý. No, no! Aj! To oni nemají nikoho na to? Já jsem tady z tý půlky. Máme to jeden a tam... Jimmy! Hmm.